meteostanica. To je nádherný pohled. Chceš fotit, mama? Fotím. Tak na to jsme ještě nikdy neviděli, že jo? Tam je Měděnec, tam je taková věžička kouká. No tak už dneska víš, co máš nakreslit, co? Podívej se, ten jeden má... Ne. Vypadá jako dvě? Má, vrtuje. Dobrý, mám i fotky.